Ondřej Studenka a Míša Bublová. A jestli jsem dobře dostal správné informace, tak Míša Bublová má dneska narozeniny, tak to se bude slavit určitě večer ještě před závodama. Tak to jsme prošvihli kytku teda, Karle. Karle, když můžu se zabavit, on nám to tady mezi tím počeptá. Ráno zmíníme vůz a máme pár věřbe tisíce a ona to